Dobrý den, přemýšlíte, kam tak vyrazit o víkendu na výlet? Určitě ano, ale vybrat ten správný tip na výlet, to chce někoho buď to ověřeného, anebo třeba dobrou knihu, která vám dobře poradí. Já jsem si zvolil jako průvodce čerstvě vydanou knihu Západní Čechy, která nabízí 77 tipů na výlety po Západočeském a Karlovarském kraji. Najdete tam nejen krátké popisy cílů výletů, ale také trasy, ostatní zajímavosti kolem a třeba místo, kde zaparkovat. Já dnes vyrážím na Křížový vrch u města Stoda. Přijel jsem vlakem a knihu beru jako skvělého nositele informací a zajímavostí o cíli výletu. Dobré historky tak nemusím nosit v hlavě, ale stačí si je nést v batohu. Křížový vrch je dominantou zdejšího okolí. Je to výrazný kopec, který je korunován kostelíkem, jenž má za sebou několikerý rozpad a opětovné povstání doslova z popela. Cesta ke Křížovému vrchu vede nejdříve kolem Starého mlýna, pak Lipovou alejí a nakonec krásnou cestou lemovanou břízami. Už se blížíme, já už ho vidím na kopci. Je to trasa nenáročná, pohodlná a zvládne ji takřka každý. Předposlední etapou je dobré se posilnit, protože závěrečné stoupání je velmi prudké. Tedy ono lze obejít pohodlnější cestou, ale já to budu přímo do kopce. Navíc se při tomto výstupu ani nebudete nudit. Cestu do toho hrozného kopce, který tam vede, si můžete ulehčit řadou odpočívadel, který vidíte za mnou. A zabaví se tu také děti, tamhle si třeba můžou zahrát na takové dřevěné varhany. A konečně jsme na kopci, který je ve výšce 487 metrů nad mořem. Naleznete tu nejen pěkný opravený kostelík, jehož rekonstrukce postupně probíhá, ale zejména rozhlednu. No a když nedorazíte jako já ve všední den, ale hezky o víkendu, tak se na ní i dostanete. Ostatně nebudu vám ukazovat výhled, ať se máte taky nač těšit. Dále tu bývá malé občerstvení pro znavené poutníky a místo pro rozdělání ohně a odpočinek. Až se posilníte, zjistěte si neuvěřitelný příběh tohoto místa. A 27. srpna 1746 se stal zmiňovaný zázrak. Za přítomnosti mnoha lidí se kříž sám od sebe obrátil. Ale zbytek si dočtěte sami v knížce Západní Čechy, která je úplně skvělým průvodcem po celém západočeském regionu. No tak já se s váma loučím a těším se na vás u nějakého dalšího výletu s nakladatelstvím Starý most.